Ptačí příběhy. Takový je název nového lektorského programu, který připravilo Muzeum regionu Valašsko ve spolupráci s Českým svazem ochránců přírody z Hošťálkové. Je určen mateřským, základním i středním školám a zájemce seznamuje nejen s typickými vlastnostmi a významem ptactva v přírodě, ale také s praktickými ukázkami živých dravců a dalších druhů opeřenců. Program má dvě části. Jeden zaobstarávají pracovníci Muzea regionu Valašsko, který je právě o to druho vtáků, jaké tu žijí, potom jaká strava se jim dává. Jak vypadají ptačí hnízda, vajíčka, ukázky ptačího zpěvu, to vše zaujalo téměř stovku dětí, které lektorský program 5. a 6. března navštívili. Největšímu zájmu se těšila expozice živých dravců v zámeckém parku. Ukázali jsme dravce sovy a krkavcovité ptáky, no a jinak teda mohli se na ně zblízka šáhnout, mohli se podržet na ruce. Návštěvníci tak měli jedinečnou možnost si z bezprostřední blízkosti prohlédnout druhy běžné i ohrožené. K vidění byly orel, poštolka, káně i sovy. My jsme s naší kamerou zastihli v muzeu děti z meziříčské mateřské školy Křižná. A tak jsme se zeptali, co se jim nejvíc líbilo. Já jsem viděl na obrázku orela. A ještě čápa. Ten orel se mi líbí a ještě se mi líbí nějaké ptačce, už nevím, jak se jmenujou. Ochránci z Hošťálkové provozují i záchranou stanici, ve které se starají nejen o ptactvo. No, máme tam teda nejenom dravce a sovy a další ptáky, ale i právě savce, takže dostávají se k nám zajíčci, dostávají se k nám srnčata, bohužel zbytečně třeba často odebraná z přírody, jinak máme tam jezevce, lišku a podobně. Zatím lze záchrannou stanici v Hošťálkové navštívit po předchozí domluvě. V budoucnu ale dojde ke změně. Ale od podzimu bychom chtěli mít už přímo otvírací hodiny pro veřejnost určené. Lektorský program Ptačí příběhy je součástí nabídky environmentálního střediska meziříčského pracoviště Muzea Modrásek.